Autobusové nádraží Spolková. Autobusové nádraží Spolková. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady.
taková. Rosenauerova. Rosenauerova. Příští zastávka. Poliklinika. Poliklinika. Čechovo. Thank you.
Nové zámky. Konečná zastávka. Nové zámky. Konečná zastávka. Prosím, nabídněte. Nové zámky. Чехово.
poliklinika. Poliklinika. Rosenauerovo. Rosenauerova. Příští zastávka Jana Bechera. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Příští zastávka. Autobusové nádraží Spolková.
autobusové nádraží Spolková. Prosíme, vystupte.